PowerPoint, obrázkové menu, tutoriál. Ahoj, vítám vás u dalšího videa. A tentokrát to bude návod na to, jak vytvořit obrázkové menu PowerPointu. Takže nejdřív si zapněte PowerPoint. První, co si musíte vložit nějaký obrázek, já budu ukazovat na obrázkovém menu prezentaci o počítači. Takže jsem si vložila obrázek počítače a teďka pomocí vkládání obrazce budu překrývat jednotlivé části obrázku. Vidíte, že na to je speciální tlačítko v obrazcích, že nemusíte lovit mezi těmi jednotlivými tvary, ale prostě vyberete mnohoúhelník a mnohoúhelníkem postupně překryjete jednotlivé části obrázku. První fáze hotová. První strana prezentace, první slide bude o monitorech, další slide bude o skříni počítače, čtvrtý slide se bude věnovat klávesnici, pátý slide myši a poslední slide bude o reproduktorech. Teďka si pohrajeme s hypertextovými odkazy a u každého obrazce nastavíme hypertextový odkaz, tak aby nás odkazoval na daný slide, který se věnuje tomu obrázku. Takže monitor nás bude odkazovat k slajdu o monitorech, reproduktor k slajdu o reproduktorech, skříň ke slajdu o skříni, klávesnice a myši. Nic složitého. No a pak samozřejmě si musíme přeformátovat jednotlivé obrázky, musíme u nich zrušit orámování i výplň. Ještě si připravíme tlačítko menu, které nás bude vracet zpátky do obrázku. A v něm bude zase hypertextový odkaz odkazující na první stránku, na první slide. Můžeme si pohrát s jeho sledem, já jsem tam dala nějakou přechodovou výplň, protože mi to přišlo hezčí než jedna barva. Překopírovala jsem do všech slidů. Pokud by těch slidů bylo hodně, není potřeba kopírovat, je na to taky fíklo, ale tomu budu věnovat nějaké další video. Teď už se na to podíváme. Obrázky nás odkazují na správné stránky a přes tlačítko se dostáváme zpátky do menu. Děkuji za zhlédnutí.